školy! První školní den s Hitrádiem Orion. Je 1. září a náš promotým se vydává za Davídkem. My jsme teď v Boku Přerova a přijeli jsme vyzvednout našeho prvňáčka Davídka. Ahoj Davídku, zase ještě neviděli včera. Teda, my jsme dostali takové krásné letadlo Hitrádio Orion Davídka. Jdeš tatínkem? Dobrý den vám všem, vítám vás, vážení rodiče, vážení hosté, milí žáci a všichni přátelé školy, kteří jste nás přišli dnes navštívit, abychom zahájili nový školní rok 2011-2012. Ale kdo je tady dneska nejvýznamnější? Jsou tady ty první dvě řady. Já jsem tady děka, že tu máme nové děti a jejich pochvá. Mami, já chci do školy. Rádi jdeme do školy. Zítra.